Ahoj, řekni, jak se máš, jaký příběh si pro nás přichystáš. Wow, wow, oh, oh. Jsi s báječnou rodinou, kde tě všichni milujou. Wow, wow, oh, oh. Se zůem půjdem ven, čeká nás prýma den. Se zůem půjdem ven, čeká nás prýma den. Zoo. Zoo a straka. Musíme si pospíšit, přijdeme pozdě na oběd. Promiňte, že mi to tak dlouho trvalo. Hledala jsem svou druhou náušnici. Nechala jsem je obě na parapetu a jedna mi někam zmizela. Jen jí na oběd, mami. My ji najdeme. Že ano, dědečku? No ovšem. Děkuju ti, Zujíku. Tak se tu mějte. Ahoj. Začneme třeba v ložnici a pak prohledáme celý dům. Dobře, Zů. Jdeme na to. Něco jsem našel. Ponožku. Tady taky ne. Tady náušnice není. Promiň, Zů. Nic tu není, Zů. Ani tady. No, kde jenom může být? Ahoj. Mami, jste tu brzo. Ještě jsme tu tvou náušnici nenašli. A jaký byl oběd? Víte, zapomněl jsem si peněženku, takže jsme na oběd nešli. Takže, dal by si někdo svačinu? Ano, prosím. Hned to bude. Dochází mi mléko a máslo. Kdo skočí k panu Zoujímu? Skočím tam později. Potřebujeme i cereálie. Nechceš žít taky, Zů? Ano, chci, dědečku. Vyřídím to. Elzí? Dobrý den, je doma Zů? Ano, pojď dál. Ležel u otevřeného okna a teď je pryč. Byl to dárek k narozeninám. Můj oblíbený stříbrný náramek. Mami, ale co když tvou náušnici a ten náramek někdo vzal? Já nevím, Zů. Proč by někdo bral jednu náušnici? Určitě je to jen nějaká náhoda a obě věci se brzy objeví. Pojďte se podívat na zahradu, jestli nejsou tam. Tak dobře, dědo. Náušnice ani náramek tu nejsou. Podíváme se k vám na zahradu. Tady taky nic není. No, všechno jsme prohledali, ale vůbec nic jsme nenašli. Nechcete se mnou jít za panem Zoujím? Tohle nejspíš znamená ano. Dobrý den. Dobrý den, pane Zoují. Vezmu si své oblíbené cereálie a pak máslo a ještě láhev mléka s lesklou folií na víčku. Mám tu jen krabicové. Představte si, někdo mi vzal všechna víčka z láhví. Opravdu? A co dál? Všechno, co je lesklé, někam mizí. Náušnice Zůovy maminky. A můj náramek. Nemyslíš, že je to divné, Elzí? Teď už i víčka od láhví jsou taky stříbrná. Ano, co se to tu děje? Velice zvláštní, pane Zoují. No, snad tu záhadu brzy vyřešíme. Ano, taky doufám. Naschledanou. Naschle.
Ahoj. Tyjo, podívej se na to, dědo. No jo, tohle je stračí pírko. Je vážně pěkné. Jo, to teda je. Ozvi se mi, kdybys něco zjistil. No jasně, Elzí, tak zatím. Ahoj. Ahoj vy dva. Měli byste jít nahoru. Představte si, babiččina oblíbená broš je pryč. Chudák babička, tu broš má moc ráda. Už běžím, babi. Oh. Moje broš byla právě tady. Otevřela jsem okno, abych vyvětrala a najednou byla pryč. Co je tohle? Peříčko, stejné jako tohle. To je stračí pírko. Ano, jsou stejná. Víš co, Zu? To by mohla být nápověda. Musím se podívat do knihy o ptácích. Dobře, dědečku. A tady to je. No vidá. Píše se tu, že se strakám líbí lesklé věci. To se jim možná líbí i stříbrné věci. Lesknou se taky. A já už asi vím, jak si to ověřit. Potřebujeme něco lesklého a dost velkého, aby si toho straka všimla. Perfektní. Teď už jenom musíme počkat, jestli se vrátí. Podívej. Oho, teda, to je ale drzoulou. Dívej, je pryč. Ten odznak sebrala ta straka. Musíme ji přistihnout, dědečku. Už vím, něco mě napadlo. Tentokrát tě dostaneme, paní strako. Ta je ale drzá. Má moc ráda stříbrné věci. Je! Vrať se! Rychle, Zů, na zahradu. Zastavte toho ptáka! Co to má znamenat? Náš pachatel je ta straka. Zů políčil past, sebrala mu odznak. Tak straka? No jasně. Ty jsou známé tím, že berou lesklé věci. Podívej, Elzí. Už asi vím, kde je tvůj náramek. Ta straka odnesla můj odznak tam nahoru. Ano, v zobáčku má něco třpitivého. Zdá se, že má tam nahoře hnízdo. Dojdu pro žebřík, abychom se mohli podívat. Díky. Promiňte mi to, paní strako. Tady to je. Odteď je budu dávat na bezpečnější místo. O, a z tohohle bude mít babička jistě velkou radost. Z čeho bude mít babička radost? O, jejda, kde jsi tu moji broš našel? Straka ji měla ve svém hnízdě. Ta je ale drzá. Tady máš, Elzí, tvůj náramek. Děkuju. A tady jsou tvé odznaky, Zů. Děkuju, mami. Víš, Zů, že je mi té straky líto? Nic lesklého jí nezbylo. Možná, kdybychom jí dali alobal. Alobal? Dobrý nápad, Zů. Pro nějaký dojdu. Prosím. Díky, Elzí. Tak, pírko, dones ho té strace. Thank you.
Teď, když je to za námi, měli bychom si dát něco na zub. Hlavně Zů, protože tu záhadu vyřeší. Hurá! Ňamka! Nevyhazuj to, mami! Proč? Ty si to chceš nechat? Sbírám lesklé věci pro Straku. Oh, Zů! V českém znění hráli Matěj Havelka, Ladislav Županič, Vladimíra Včelná, Vlasta Peterková, Karolina Křišťálová, Josef Pejchal, Růžena Merunková, Miroslav Hanuš, Linda Křišťálová, Radka Přivislavská, Matěj Macháček a další. České znění připravili Barbora Margitová, Petr Farkaš, Zdeněk Dušek, Barbora Petrů, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs, Vladimír Žďánský. Vyrobila Česká televize 2018.